Tak vám děkuji za slovo. Já jsem se před chvilkou bavil o tom, že sochaři mají jednu nevýhodu, že když pracují, tak musí mlčet, protože jinak by měli plnou pusu štěrku. Tak to jsem rád, že můžu mluvit taky. Tak, ale nevýhoda je, že ve chvilce, kdy můžeme mluvit, tak třeba je člověk hodně ukecený, tak pak mě stopněte, až to bude. Já ještě jak na začátek bych chtěl říct, že jsem rád, že jsem se dostal sem, protože v roce nějakých 94 tady byly karmelitky a já jsem tady pracoval pro ně. A já jsem vlastně studoval nejdřív v střední školu Kamenickou v Hořicích a pak jsem dělal akademii tady v Praze, obor teda sochařství a restaurátorství. Takže je to spojený, jsou to dva obory, který restaurátorství znamená v tomto případě, že máte nějakou sochu, která je někde na fasádě kostela nebo kláštera nebo nějaký budovy, ta se hroutí dolů, protože už je tam 300 let a je rozpadla, hrozí, že spadne dolů, takže restaurátor přijde, tu sochu musí zachránit, případně když je velice už zničená ta socha, tak má za úkol vlastně ji transportovat do lapidária, vytesat kopy, osadit na to původní místo. To všechno je vlastně práce sochaře. Není to jenom to mlácení kladívkem do kamene, do dláta a tudíž do kamene, ale je to vlastně i ten transport, je to i výběr kamene, je to, že jedete pro ten kámen, pak tu sochu musíte přestěhovat. Je to vlastně celý jakoby komplexní příběh, který zažíváte. A já jsem s Mariánským sloupem zažil dlouhý příběh. Tady v tom případě, v tomto místě jsem totiž pracoval pro sestry karmelitky, protože oni se tady tenkrát rekonstruovali tento prostor, tak já jsem pro ně tady navrhoval refektář. To už je dávno, už tady není dřevěný. A dokonce potom jsme pro ně vlastně tady v kostele upravovali ty oltáře a boční mřížky, tak kamenný. Takže jsem rád, že jsem se dostal sem zpátky po x letech a chtěl bych vám vyprávět teda o tomto kamenickém příběhu. Myslím si, že to je nejenom jako sochařský příběh, ale kamenosochařský příběh. Já jsem se k tomu dostal tím způsobem, že jsem pracoval, jak jsem vám právě vlastně říkal, po akademii, tak jsem vylezl z akademie po 6 letech a vzali si mě pod křídla dva sochaři. Jeden byl pan Karel Stádník, což byl úžasný sochař, autor mnoha vlastně návrhů a realizací liturgických prostorů. Já jsem s ním pracoval potom asi 15 let. A realizoval jsem vlastně některé jeho návrhy a pak mi Karel Stádník říkal, hele Petře, já už jsem starý, já už na to nemám, dělej to teď ty, tak jsem to dělal po něm. A dělám to vlastně dodnes. A další dva sochaři, kteří si mě po akádě jako vzali pod křídla, byli Jan Bradná a Jirka Novotný, což byli starší generace restaurátorů. A oni tenkrát právě restaurovali tento kostel. Je to kostel svatého Salvátora na Malé Straně. Průčelí toho kostela celý vlastně v baroku vyzdobil sochama Jan Jiří Bendl. A my jsme dělali že celá tato balustráda hrozilo, že spadne dolů, protože do toho vlastně byly osazený troleje a ty troleje s tím tak tolik let vlastně takhle vibrovaly, až málem vlastně hrozilo, že všechno spadne. Takže my jsme demontovali celou tu balustrádu, všechny ty sochy jsme demontovali a tyhle ty čtyři sochy, tak ty byly natolik špatný, že se musel právě udělat kopie. Takže takhle já jsem se dostal, jestli můžeme dál k té práci na Bendlovi. Sochař Jan Jiří Bendl, který žil, nevím úplně přesně teda od kdy, ale kolem roku 1648, 1650, začal dělat tady ty sochy.
A jsou to sochy čtyř evangelistů. A když si představíte právě tu práci, tak máte jako originál té sochy, která se rozpadala dole, to muselo být zpevněný, aby se vůbec jako ta socha dala dostat dolů. A v lomu si necháte vytěžit kámen a ta vlastní práce je, že děláte kopii, klidně můžeme dál, a pracujete tím způsobem, že na tom originálu se vlastně jakují zaměřovací body a ty přenášíte do ty zaměřovací body na ten kámen a pak vlastně pracujete, vždycky otečkujete takzvaně ty všechny vrcholové body, když máte nějaký tvar, tak vždycky uděláte na začátku, na vrcholu a na konci si uděláte ten zaměřovací tu tečku, no a pak už sekáte vlastně podle toho originálu, jak vidíte. To zaměření je poměrně přesný a když se ještě tadyhle kouknete na to, tak ty sochy se třeba neměly vůbec vlastně ruce, ty upadly. A já jsem tenkrát jako mladý drzej sochař řekl, že ty ruce, že je vysekám, jsou dva způsoby. Jedno máte, že vlastně ta chybějící část se domodeluje, že to tam všechno pečlivě jako domodelujete, odlejete to do sádry, přisadíte to tam a necháte si to 20krát schválit prostě památkářema, že to takhle má být. A pak to podle toho zase vytečkujete a osadíte, jako vysekáte. A nebo druhá věc je ta, která je ale pravdivější, že to sekáte takzvaně a la prima, to znamená, že řeknete, tady je kus kamene, já tam ty ruce vysekám. Necháte si tam ten kámen a vysekáte to napřímo. Zajímavý v tom je to, že ten autor, ten původní autor, Jan Jiří Bendl, ten to dělal taky tak. Ten byl prostě ve stavu, že měl zadaný a že má vysekat tu sochu a on ji prostě vysekal, což je nejdůležitější a je to ta největší jako tajemství toho sochařství, že vy musíte přijmout vlastně zodpovědnost za to, co děláte. A to sice stoprocentně. Nesmíte se splést a přitom vlastně musíte to jako udělat. Takže za každý ten úder jste jako zodpovědný a počítá se, že to neskazíte a že to uděláte správně. A to je ten princip toho vlastně, že přijímáte na sebe tu zodpovědnost. Takže já jsem si říkal, ano, nechte mě to udělat tak, protože to na druhou stranu je strašně fajn, protože ten sochař pracuje z toho kamene zvenku dovnitř. Když to modelujete, tak pracujete jakoby zevnitř ven a ono to není to ono. Je to prostě jiná technika. Ten kámen vám takhle pomáhá. No, tak já jsem na tom sekal a takhle, jestli se můžeme kouknout dál. No a vlastně vysekal jsem v průběhu 4 let, jsem vysekal 4 kopie Bendla. Tam je zajímavý, že já jsem ty fotky tady dal, že třeba vlastně tenhle ten portrét, nebo ještě další se můžeme kouknout, tady vlastně tady ta hlavička, tak ta zase tam vlastně na tom originálu nebyla, protože byla upadlá a já jsem ji musel vysekat, tak jsem ji vysekal, ale jak chodil kolem ten můj syn, malej tenkrát, tak vlastně jsem tam vysekal jeho, protože tam chodil zrovna. A ono je to tak, že máte v hlavě jakoby tu obraznost, co načtete z toho světa a když pak něco máte udělat, právě s tou zodpovědností, že se nesmíte splést, tak čerpáte z té své obraznosti, co máte v té hlavě, takže mi to nedalo a je tam prostě. No a budem dál. Tohle je vlastně socha svatého apoštola Jana, což je zajímavý, že ten sochař Bendl tam vysekal svůj autoportrét. To je, jemu se stalo samozřejmě to stejné jako každému jinému tomu sochaři, že když sekáte na té soše ruce například, tak vysekáte ty svoje. Když on měl možnost, tak tam vysekal vlastně svůj autoportrét. Je to o tom, že člověk vlastně za tu sochu jakoby žije, že jí musí dodělat, a nesmí se splést a musí do toho vlastně dát všechno. No a takže jsme vysekali postupně, 4 kopie
a to sice nejenom já, ale pomáhali mi moji kamarádi kameníci, můj brácha a další moji kamarádi ze střední školy, takže ty mi vlastně vždycky ten originál nahrubo osekali a já už jsem potom sekal na čisto a za ty 4 roky jsem vlastně udělal tyhle 4 kopie podle toho Janejvřího Bendla, plus jsme vysekali celou tu balustrádu, můžeme dál. No a pak jsme to tam vlastně ty sochy osadili, tak tadyhle jsme nahoře, to ještě nebyly horolezecký lana, nebo to ale přečeho byly, ale jsme nepoužívali. A osadili jsme to vlastně na tu balustrádu. A to, co bylo jako u toho důležité, je to kameňské přátelství, který je hrozně důležitý. Jednak spoleháte na toho druhého, že když to děláte, tak třeba že na sebe jakoby dávajte lidi pozor, že třeba nespadnete, ono je to dost vysoko, to je 30 metrů vlastně vysoko, a nebo že třeba vám nic nespadne, protože nám se stalo, že po té střeše sjela jedna vlastně madrace, kterou to bylo obložený, a spadla do Husové ulice, což já jsem tam šel pro tu madraci a myslel jsem, že normálně v Husové ulici chodí 1000 lidí neustále. A to byl zázrak, že v tu chvilku, tam, co spadla ta madrace na tucená vodu, zrovna nikdo nešel. Jo. Takže to jsou to dobrodružství, které jsou dost důležitý a přitom vlastně člověk najde takovou jakoby partu, se kterou žijete. A ještě k tomu já třeba jsem našel velkou jakoby úctu k tomu sochaři, tomu Janu Jiřímu Bendlovi, který to vysekal, protože to byl fakt jako výborný sochař a protože jsem ty sochy měl jeho 4 roky doma, tak jsem ho začal chápat, jaký vlastně byl. Například i to vím, že byl například menší než já, Bendl, protože měl kratší ruce, byl to pravák a nebyl moc bohatý. A to se pozná podle toho, že když sekáte, tak vidíte vlastně, kam on jakoby těma rukama sáhnul a kam už ne. Vidíte, z jakého směru, to znamená, byl pravák jako já, ale byl menší, protože ty tahy jsou kratší. A například nebyl moc bohatý, nebo sekal v době, kdy hodně používal tupý dláta, protože neměl možnost si furt kupovat jakoby nový ostrý, takže ty seky jsou tam vlastně tupejma dlátama. Dokonce on vytvořil takovou speciální techniku, že tím dlátem jakoby sekáte pospátku, jako uděláte jeden úder a místo, abyste šli dopředu do té masy toho kamene, kde vám to hodně tupí to dláto, tak vy jakoby couváte zpátky. A tímto dláto nejenom, že ho tolik nezničíte, ale on se z jedné strany vlastně jakoby dobrušuje, takže s ním můžete dělat díl a tudíž je vidět, že on to jako šetřil. No. Tak můžeme. A tohle to je ten jeho portrét. On byl vlastně, jeho inspirace byla barokní italská plastika. No a v tu chvilku, kdy já jsem dodělal, pracovali jsme tady na tom Bendlovi, tak za mnou přišla Společnost pro obnovu Mariánského sloupu s takovýmto plánem, který byl jenom takhle veliký, nic víc. A tento sloup, což já jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu, tak tento sloup dělal Jan Jiří Bendl. A oni za mnou přišli, že jsem pracoval vlastně na tom Bendlovi, jestli bych jim neudělal, ne že ať udělám sloup, ale jestli bych jim neocenil ten výkres kamenický, protože oni vlastně měli tu vizi, že Mariánský sloup byl vlastně postaven roku 1648 Janem Jiřím Bendlem, 1649 byl dokončený až, a stál tam 300 let a pak roku 1918 byl vlastně stržen a hned po roce 1918 byla založena Společnost pro obnovu toho sloupu. A ta společnost vlastně vznikla sbírka a oni už 3x tu sbírku sbírali. První sbírka vznikla vlastně hned po stržení sloupu a sbírali, až přišla potom vlastně válka a oni tu sbírku rozpustili, nebo lépe řečeno vložili to na dostavbu kostelů kolem Prahy. Takže ta sbírka se rozpustila.
Po válce se byla založena nová společnost, začali znova sbírat, přišli komunisti a tu sbírku vlastně sebrali, dalo by se říct, znárodnili. Většina těch lidí emigrovala, takže ty snahy jako postupně pokračovaly potom v emigraci, hlavně v Kanadě. No a po revoluci v roce 89 vznikla třetí sbírka a tato sbírka, oni přišli za mnou a vymysleli, že aby se to zase jako nestratilo, nebo nějak se to nevypařilo, takže vymyslej, že seženou nějaký kameníky a vždycky, když někdo věnuje nějaký peníze, tak se za to přímo udělá ten kamenický kus, který už bude hotový, bude se někam dávat nahromadu a až to celý jednou prostě bude, tak se to postaví. Tak za mnou přišli s tímhle výkresem, abych to ocenil. Takže já jsem vlastně podle těch výpisů kusů, můžeme klidně dál, jsem udělal ty ceny. A oni řekli, tak to je dobrý, vy jste součást výběrového řízení, což já jsem vůbec nevěděl, že jsem jako ve výběru řízení, protože tam ještě byl ještě nějaký další návrh. A ten návrh byl totožnej, tenkrát vlastně v té době, v roce 93, 4 to bylo, tak vlastně podobný návrh, tak to stálo zhruba 2 miliony 600 tisíc korun. Celá ta architektura, což je 220 tun kamene. No a oni řekli, tak na tom prostě pracujte. A ta sbírka byla jako nějaká, bylo třeba, já nevím, vybráno třeba 300 až 400 tisíc korun. No a my jsme za to začali dělat vlastně ty jednotlivý kamenický kusy, já plus ta moje parta, se kterým jsem pracoval na tom Salvátoru, tak jsme na tom začali pracovat a pronajali jsme si v Josefově tady to podzemí, tam jsou úžasní podzemní prostory, tam a tam vlastně jsme to postupně skladovali, takže se dá i dohledat, kdo, když tenkrát přidal na Mariánský sloup, tak jaký kus jako za to tam ležel. No ale výsledek byl ten, můžeme dál, že už za jeden nebo za dva roky nebyly žádný peníze, protože byly za to udělaný kamenický kusy a nebylo z čeho dělat, že jo. A oni, tak jsem říkal, no tak to je teda jako, to je divný. Tak co teď? No tak já jsem se vlastně k tomu dostal takhle, že jsem začal vytvářet takový různý aktivity, aby nám někdo něco dal, aby jsme mohli pracovat. A tahle zakázka, která byla původně jako opravdu zakázka, se změnila v takový velký dobrodružství a my jsme vlastně se rozhodli, že jako kameníci k tomu taky přispějem. A přelomilo se to v to, že vlastně jsme na tom začali pracovat zadarmo, ale potřebovali jsme ten kámen, aby jsme jako měli do čeho dělat, když už děláte zadarmo, tak jako aspoň z čeho, jo. Tak jsme vytvářeli takový akce, aby nám někdo ten kámen věnoval. No a teď dopadlo to tak, že tato část vlastně je z Božanovského Pískovce, tato část je z český žlutý žuly, tato část je z italského Pískovce, tato část celá nahoru je z indického Pískovce a socha je z českého Pískovce. A tím začalo to dobrodružství. Takže tady dál teďka jsou celý ty plány vlastně, to můžeme, podle kterých my jsme pracovali. Tady jsou vlastně vnitřní jakoby základy. Ty plány byly dopracované až do jednotlivých vlastně kamenických detailů, kdy jako máte ke každému tomu vlastně prvku ten výkres, je to zhruba, je to asi 250 kusů kamenických, tohle to jsou podklady, který vlastně, se kterých se vycházelo, protože ty jednotlivý kamenický kusy jsou v lapidáriu, jsou tam i vlastně část, je tam ta socha Panny Marie, je tam hlavice, jsou tam andělé, z toho se vlastně, z těch fragmentů, podle toho se udělali ty plány.
No a tohle to byl takovej zlomový bod, kdy já jsem na tom pracoval a přišel jsem za panem tady Bahbouhem, což byl takovej šéf nějaký firmy tady restaurátorský, nebo on ještě dokonce je. A ten mi slíbil, že říkal, tak to je skvělý projekt, to prostě je skvělý, tak vy na tom takhle děláte, tak my vás podpoříme, natočte o tom film. A to sice já jsem vymyslel, protože když ještě jenom se můžeme vrátit trošičku zpátky, tak ještě na ten plán, tak já jsem právě vymyslel, že my jako kameníci bychom věnovali tenhle ten dřík toho sloupu. A že bychom ho věnovali, jestli by nám někdo nedal na to ten kámen. A já jsem začal schánět, kde by sem, je to 6 metrů dlouhý kámen, což je v podstatě asi jako ta místnost takhle, metr krát metr, a pak se z toho vlastně vyseká ten sloup. A teď já jsem zjistil, že v Čechách takovejhle kámen, my jsme sekali z Božanovského pískovce, že v Božanovském pískovce takovejhle kámen není 6 metrů dlouhý, protože ten lom je moc příkrej a i kdyby se tam vytěžil ten kámen, tak by se nedal dostat pryč z toho lomu, protože ten kámen váží zhruba, já nevím, je to 6 kubíků, tak to máte 6 x 2,5 tuny, takže to má nějakých, kolik, 15 tun a vlastně ten sjet nešlo, jako, takže jsem říkal, tak dobře, tak nějaký jiný lom. No a zjistilo se, že není tak jednoduchý sehnat takovýhle kámen jako vůbec, že není 6 metrů dlouhý kámen, protože v dnešní době se v lomech většinou těží technologicky, to znamená, že se těží jenom dvoukubíkový kameny. Protože ty se dají dobře manipulovat, dají se dobře nakládat, dají se odvážet, ale 6 metrů dlouhý kámen vám nikdo neudělá prostě. Tak já jsem říkal, tak dobrý, tak v Polsku, tam mají taky dobrý kámen. V Polsku taky prostě blbý neměli. Tak jsem začal tenkrát zjišťovat, kde všude a dopídil jsem se, že hezký kámen je v Africe. Tak jsem si nechal poslat vzorky toho kamene, přijel pošťák, přivezl bednu a říká, ale musíte si ji sám odnést, protože nejde zvednout. Ta bedna, tam byla plná kamene. Tak jsme udělali chemický rozbor, zjistilo se, že ten kámen je ale blbej, protože je v něm jíl, takže to by tady vlastně neobstálo. Tak jsem sehnal jsem lom dokonce v Austrálii, v Pertu, který říkali, tam je, to je jako výborný kámen, tam vám 6 metrů uděláme, tak zase pošťák přijel, prostě kam máte tady bednu. A tentokrát mě poslali opravdu jako velký vzorek a zjistilo se, že je v tom slída. Slída je špatná, protože tady jak mrzne, tak to by se rozpadalo. Tak my už jsme nevěděli co, tak jsem sebral kamarády a jeli jsme do Norimberka, kde je velký kamenický veletrh a tam se zjistilo, že je krásný kámen v Indii. Že to je opravdu jako překrásný pískovec. A já jsem teda vymyslel takový ten, že bychom jeli do té Indie, tam bychom to jako nahrubo osekali, narvali to do kontejneru a v tom kontejneru bychom vlastně to dostali do Evropy. A já mám kamaráda Matěje Formana, že jsme spolu byli na vojně, a ten říkal, hele, a já pojedu s tou lodí, kde hrajeme to divadlo, já pojedu do Hamburku, tak vy byste ten kámen si mohli dát na tu loď a z Hamburku po cestě byste to mohli osekat, rovnou byste to přivezli hotový. Já jsem říkal, hele, to je výborný. A on říkal, já totiž má tu loď moc lehkou a jak na to má to divadlo, tak nepodjede některý z divadla. Takže kdybychom mu dali ten kámen, že by se to zatížilo a on by jako lepší prostě podjížděl ty zdymadla. Tak jsme s Matějem to upekli, opravdu jako. A já jsem říkal, skvělý Matěj, to. A teď právě v této chvíli do toho vstoupil pan Bahbou, který řekl, no tak na tom natočte film a ten film se prodá německý televizi a ta televize vám vlastně zaplatí celou tu cestu i ten kámen. Takže my bychom měli ten kámen, takže jsem řekl skvělý, a teď jestli můžeme tam k tomu obrázku, takže jsem sehnal jsem prostě kameramana,
Petra Sajdla z České televize, ten byl nadšený, že všichni jsme se nechali ovočkovat, bylo nás 5, 4 kameníci a kameraman. Já jsem zaplatil dopravu nářadí do Indie přes jednu firmu vlastně, přes DHL, a zjistili jsme, kde jsou ty lomy, objednali jsme si tam kámen, poslali jsme tam to nářadí a odjeli jsme do Indie. V Indii jsme přišli do toho lomu, zaprvé nám ukradli nářadí, už na letišti. To je divný, jako jo, ale pak jsem pochopil, že v Indii je to normální. To bylo kolik asi, no, jak je celá, 200 kilo nářadí. Ale já jsem ho dokonce tam i viděl na tom letišti, ale bohužel nám ho nedali, protože by na úplatkách stálo víc než cena toho nářadí. Jako. A tak jsme řekli, že ne, že na to kašlem, že jim nic dávat nebudem, protože jsme měli nářadí ještě rezervní v baťohu svoje. Což nebylo toho tolik, dneska by to vůbec nešlo. Když zrengenovali ty naše batohy, tak ty prostě jako dneska bychom vůbec neprošli. Tam byly kladiva, špičáky, všechno jako prostě. No a tak jsme dojeli do toho lomu a když vlastně jsme tam přijeli, tak tam měl být připravený kámen, ale nebyl. Takže my jsme vlastně začali jako přesvědčovat je v tom lomu, ať že tam máme jako na to jenom 2 měsíce, ať nám ho vylomějí. No a v tu chvilku oni začali lámat ten kámen, tak mi volala ta německá z té německé televize, že to nějak padlo a nic nebude, žádný peníze nebudou. Takže já jsem říkal, to je perfektní. Ještě, takže my jsme v té Indii nakonec došli jako z celé čisté nuly, spíš mínus, prostě za letenky, za tohleto všechno, jako za hodně, hodně toho. No ale když jsme tam byli, tak jsme říkali, to musí dobře dopadnout. Ten kámen prostě přivezem, chtě nechtě. Tak jsme je přesvědčili, ty Indy, že oni nám ten kámen vylomili. Je to tenhle ten blok toho mramoru, teda pískovce. Ten kámen jsme na svý vlastní náklady zaplatili, narvali jsme ho do kontejneru, mimo jiné v Indii se do kontejneru takovýto kámen, který váží zhruba 15 tun, dává ručně, což bylo velmi zajímavý, protože první, co je, jsem říkal, a kde máte nějaký to, oni říkají, nebojte, přijede jeřáb. Přijel jeřáb, to je takový malej, já jsem říkal, to není možný, takový velký kámen, tak on říká, není problém, dal tam lana, zabral za to, prasklo mu lano, což znamenalo jako u nás smrtelný nebezpečí, tam jenom všichni uhli, nikoho to nezabilo. A pak říká, tak nevadí, přivezem techniku, tak jsem říkal, ty poslední techniku právě se rozbila, tak já nevím, jako co bude dál. A přišlo 30 lidí s pajsrama. A normálně, to jsou tady ty lidi, ten pajser, a těch přišlo prostě ještě 30, a normálně k tomu nějakou písničku, vždycky prostě a všichni jako, a tou písničkou se synchronizovali a normálně s tím prostě jeli. Jo, a oni potom přitáhli kontejner, ten zakopali, aby byl v rovině a normálně posypali to pískem a normálně to tam odpajsrovali, trvalo to 2 dny a prostě to tam nadali. No takže tenhle ten blok jsme nakonec opravdu dotáhli až do Hamburku a v Hamburku mi volal Matěj, že mu to nevyšlo a že nedostal grant a že do Hamburku nejede. Já jsem říkal, tyhle, tak jsme ten kámen, já jsem byl v tu chvilku, bylo hrozně blbý, že já už jsem neměl žádný peníze, jako nic už. Ale my jsme ještě nechali ten kámen převést, a to sice tady do Mělníku, kde je říční přístav, úžasný, veliký, to je ten další obrázek. A tam jsme se právě všichni kameníci, jakoby, oni nám půjčili takovou halu starou, a tam oni mají úžasný jako zdvihací stroje, takže nám ten kámen vyndali a my jsme tam měsíc bydleli, normálně jsme spali vedle toho na zemi, že všichni, všem došly peníze totiž. Já třeba jsem odjížděl z domova a měl jsem jenom 3 000 korun, když jsem dal doma manželce a říkal jsem, hele, to
to máš na měsíc, za měsíc přijedu a já jsem měl vlastně v autě naftu jenom na cestu tam, ale nebylo na cestu zpátky. A byl s náma tady bratr Lev, což je kapucín, ten byl výborný a on říkal, hele, on totiž, jak jsme sekali první den, se hrozně rozbil ruku, tak říkal, tak já budu radši vařit. A my jsme říkali, vař, ale nemáme jako peníze, nemáme z čeho. Takže on jel do Prahy, objel všechny kapucínské kláštery se svojí škodovkou a večer přivez truhlu drobných, ale jako opravdu ze všech těch kasiček. Takže my se... A ještě k tomu, od těch kostelních babiček dostal zavařeniny, ale tam bylo zavařeného všechno, jako prostě, nikdy ještě, tam byly různý paštiky, masa, švestky, to všechno, měl plnou škodovku prostě toho, zavařenin a prostě měl asi, já nevím, kolik tisíc drobných. A ten nám prostě za celý měsíc nás, jsme se stravovali díky němu a díky všem, co přispívali do kapucínských kasiček. A my jsme tam za ten měsíc vlastně fakt, můžeme dál, vysekali ten vlastní sloup. Je fakt, že tenkrát jsme byli mladší, nebyli jsme tak šediví. A můžeme dál. No a potom Matěj teda ty peníze nakonec dostal ten grant jenom do toho mělníku. Takže Matěj přijel s tou lodičkou teda do toho mělníka a tam jsme mu to nandali. A jeli jsme, tohle je takový malý obrázek, tohle to ještě, až je na té lodi jsme to dosekávali trochu, no, tadyhle, to je malý obrázek, tadyhle je zrovna Matěj s naší malou, právě narozenou Aneškou a dovezli jsme ten sloup do Prahy a v Praze jsme nevěděli, kam ho dát, tak jsme ho dali vlastně k Boromejkám na zahradu. Ale tato fotka je ještě jako další až, protože když jsme dodělali ten sloup, tak jsme zase neměli, říkali jsme, tak to se povedlo, ale zase potřebujeme další kámen, že to není hotový, že jo? Tak jsme potřebovali další kámen. No tak jsem tady oslovil tenkrát Lazaridiáni, ty říkali, hele, my bychom vám nějaký kámen dali. A on říkal, jak jsem říkal, skvělý, jak nám dejte jako na ten střední sokl, to je tady ta. A oni jsou po celém jakoby Evropě říkali, no tak nejvíc kamene je v Itálii, my vám to máme z Itálie. Já jsem říkal, jste se zbláznili, v Itálii samým mramem, potřebujeme pískovec. A oni řekli, nevadí, prostě najděte si tam pískovec. Tak já jsem jel do Itálie hledat pískovec, můžeme dál. A opravdu tohle je ještě vlastně jeden z těch bloků, co jsme dovezli z Indie, tak to je nejenom ten dřík, ale je tam ještě hlavice toho sloupu a patka. Takže to jsme pak dělali tady. A můžeme dál. To je vlastně práce na té hlavici, která se mezi tím dělala. My jsme to dělali tak, že každý má svoji práci, aby jsme uživili se a vždycky jsme se jako třeba jednou za půl roku sešli na 14 dnů a sekali jsme na tom. To je takový hobby vlastně. Takže tady to je práce na té hlavici, tu jsme dělali s bráchou u nás v dílně, můžeme klidně dál, ať to. No a tohle to je právě ta chvilka, kdy teda jsme scháněli ten kámen z té Itálie. No a my jsme prostě doputovali do Říma, že jo, tam žádný kámen není, ale všichni všechno tam vědí, tak jsem si říkal, že je nejlepší zajet tam. Tak jsem zajel do Nepomucena a tam zrovna rektor Nepomucena říká, no víte co, nějaký pískovcový ty lomy jsou, tadyhle u Vitorkiana, tam mají ty trapistky, tam mají klášter. A tam je sestra trapistka Petra, tato bude určitě vědět, tak si za ní zajeďte. Tak jsme zjeli do Vitorkiana a tam opravdu je tenhle ty lomy na pískovec. A jenomže tenhle ten lom se jmenuje Peperino a my jsme tam byli u nějakého pána, který nám ukazoval krásný, žlutý, tvrdý pískovec. A říkali, no tak to je on, to je skvělej. Tak ten nám, my jsme teda po tohle tom jsme odjeli domů a já jsem mu napsal jako ty rozměry tomu pánovi do toho lomu, jestli by nám to prostě jako neudělali a Lazariáni by to zaplatili. No, takže on nám poslal cenu, 350 tisíc za ten a Lazariáni řekli, tyjo, tak to ne, to je hrozně moc, to prostě
to nejde. A já jsem říkal, prdele, tak pardon, jsem říkal, tak to prostě jako lidi na tom dělají, taky chtějí tomu pomoct, tak by taky mohl ten člověk něco pomoct, tak jsem mu napsal dopis, jestli by nám to nedal zadarmo. Že prostě je to, že to je prostě, no, že by mohl taky prostě třeba ho, se říkal, tak třeba se v něj něco hne, nebo že jo, tak jsem mu napsal dopis. No a zázrak byl ten, že tenhle ten dopis můj, protože já jsem v té době nemluvil letácky nic, to jsem se naučil až v Lomu, a tak jsem prostě to dal těm trapistkám, trapistky to poslali do toho Vitrokiána, nebo se to dostalo k té sestře Petře, ta to přeložila do italštiny, a jak to překládalo ty italštiny, tak k ním zrovna přišel starosta toho města Vitrokiána a ona mu říkala vlastně celý ten příběh a starosta Vitrokiána řekl, tak my to zaplatíme, my jim to dáme. A tím se to dostalo vlastně do té situace, že město Vitrokiáno řeklo, přijďte, my vám věnujeme kámen, můžete pracovat. A trapistky řekli, přijďte, my vás ubytujeme, budeme vás živit a vy to tady vysekáte. Tak jsme jeli do Itálie. No a výsledek byl ten, to jsou tady, to je sestra Petra, tohle to je majitel Lomu, jiný teda, to je sestra Leticie, když jsme se přezdívala sestra Šroubová, ta umí opravit cokoliv, ta dělá všechno u nich vlastně jako v klášteře, má akurtačku, šroubováky, všechno. A tohle je její bratr a ten má ten Lom, takže tam, no a tohle je město Vitrokiáno, takhle na celý na skále, akorát, že oni si mysleli, že to město Vitrokiáno, že nám dají ten svůj kámen z toho Lomu, což je to Peperino. A ten je blbej, ale ten prostě je příliš, jako, to je vlastně tufovitý pískovec, ze kterého to nejde udělat. Takže my jsme tam přijeli a zjistilo se, že je to všechno blbě, jako, že to... No takže, tak zase se stal zázrak, protože ta sestra Petra nás vzala k té matce představený a ta říkala, když už tady jednou jste, to se musí nějak dotáhnout. A jaký jste chtěli pískovec? A my jsme chtěli ten žlutý, ale ten se těží u Sieny. A fakt se ten starosta prostě řekl, tak dobře. A město Vitrokiáno koupilo kámen v Sieně za 350 tisíc. Ne, korun jako. On to fakt tak stálo. Přivezli ho do toho Vitrokiána a věnovali nám ho. A my jsme mohli dělat. To bylo fakt jako prostě úžasný. Jo. Tak je, jestli můžeme dál, tak to je. A my jsme tam čekali, týden, než oni ten kámen vylomí a přivezou, tak jsme jim za ten týden udělali takový malý mariánský sloup, jako prostě, když jsme tam čekali, že jo, tak prostě, a to je z toho jejich kamene, z toho Peperina. Tohle je ta, a tenhle je ten další obrázek, tak to je vlastně blok toho pískovce, který nám přivezli, to je, jmenuje se to, ten kámen se jmenuje Pietra Arenaria, je pískovec a prostě pískovec zlatý. A je právě z té Sieny a tady ten pán, vlastně, co má tu fabriku, brácha tý Leticie, tak ten nám to nařezal a my jsme mohli sekat. Tak můžeme dál. A vysekali jsme z toho vlastně tu patku, a pak ten hlavní sokol a římsu. Vtip byl v tom, že když sekáte do toho kamene měsíc a jíte jenom zeleninu, protože trapistky jsou vegetariánky, tak je to fakt peklo, protože to prostě po týdnu zjistíte, že už jako to nejde. Jo. Takže my jsme potají museli chodit si kupovat salám do toho, tam do jednoho koloniálu. A my jsme vlastně bydleli jako u trapistek v takovém domečku na pomezí mezi jakoby klauzurou a mezi tím světem, tak nám půjčili takový domeček, což bylo super. A mimo jiné trapistky, hlavně jejich obživa je to, že pěstují víno, ale fakt výborný víno. A když jíte zeleninu a pijete víno, tak prostě nic nevysekáte. Takže jsme museli chodit pro salám a pstím. No a po měsíci práce, teda, to už jsem se naučil i italsky, a tak můžeme dál, tak jsme vysekali vlastně tyhle ty tři kusy, naložilo se to a slavnostně jsme to odvezli do Prahy. No.
Tak to je, a přivezli jsme to vlastně, tam byl ten sloup, celý jsme z Indie, tak jsme to přivezli k Boromejkám, sloup jsme sundali, postavili se tam tyhle ty tři kusy a nandal se tam sloup. V tu dobu nikdo ale pořád jako, mariánský sloup nebyl kontra jako žádnej problematický, do té doby všichni, prostě pracuje se kameničina, lidi na to dávají peníze, jako to bylo fajn všechno, jo. Ale nebylo prostě to stavební povolení. My jsme dělali jako za ty peníze, za ty, občas někdo něco přidal, my jsme udělali nějakou akci, takže jsme pořád pracovali, no. A můžeme dál. A takhle to vlastně u Boromejk bylo. Můžeme ještě dál. No a tady jsme potřebovali další kus, tak kdo nám ho zase věnuje, že jo, tak jsme poprosili, a byly to takový úžasný zázraky, tak jsme poprosili tenkrát tady pan opat Pojezdný, ten říkal, to je taková jakoby duchovní persona té společnosti, on jako je čestný předseda té společnosti. A on říkal, víte co, na to jsme potřebovali, tak teď, já jsem říkal, teď potřebujeme ten střední díl. Ten střední díl, to je vlastně stůl, to jsou čtyři nohy a deska a uprostřed je prostora. A tam je obrázek Panny Marie Rynecký, kvůli kterýmu celý ten mariánský sloup byl postaven, kvůli tomuhle obrázku. A ten vlastně stůl nese dál nad tím 15 tun, ten musí být jakoby dimenzovaný. A já jsem říkal, musíme to udělat po nějakých průzkumech jiných sloupů, prostě musíme to udělat ze žuly. Našel jsem žlutá žula, rakotínská, a tak pan opat Pojezdní řekl, tak já vám ten blok dám, já vám ho zaplatím. Tak jsme přijeli do toho lomu a tam byl pan Zedníček, který majitel toho lomu, říká, tak to ne, Pražáci, to ne, to vy to tady budete, to je zaplatím já, to já vám dám. takže to bylo skvělý, jak se to, tak se říká, skvělý, máme další ten, ale teď jsem potřeboval ještě to nařezat, že jo, takovejhle blok, který sám o sobě má vlastně nějakých, má asi 8 tun, tak můžeme dál, takže oni nám to potom vlastně jako nařezali na jednotlivý kusy a my jsme se zase sešli a sekali jsme dál, sekali jsme vlastně ty nohy z toho a tohle je obráceně. Když to otočíte, tak je to ten střední sanktuář. A takhle jsme pomaličku jako na tom pracovali dál. S bráchou jsme mezi tím dělali na té hlavici. Ta hlavice to je jako největší takovej kamenický prvek, nejfajnovější. Můžeme klidně dál, aby jsme toto, tak takhle se sekalo na té vlastně hlavici. A zajímavý bylo, že občas jsme vždycky nám někdo poslal něco a jsme to rozbalili, tak v tom byla bábovka. Svatá. No a pak vlastně se pracovalo na těch dalších prvcích a tady jsou čtyři sokly, to jsou vlastně ty sokly, kde jsou ty andělé a ty jednotlivý sokly zase věnovaly na to peníze čtyři mužský řády. A já jsem, protože ty lazariáni řekli, že věnují na to jeden, jako že věnují oni. Já jsem říkal, tyjo, tak to by bylo dobrý, kdyby to se ty ostatní řády taky pochlapili a věnovali nám to ještě ty ostatní. A zjistil jsem, že jsou v Čechách čtyři mužský řády funkční, což vychází přesně na ty čtyři sokly, tak jsem zavolal teda dalším. Zavolal jsem křižovníkům, říkám, pane velmistře, chtěl jsem vás požádat, jestli byste nám nevěnovali kámen, a on, tak jsem tam přijel, on byl strašně ochotný, nám věnoval to jako kámen. Pak jsem říkal, tak se ještě nějaký řád. Pak jsou maltéský rytíři, jsou lazariáni, křižovníci, maltéský rytíři věnovali a ještě jsem potřeba jeden, aby prostě to byly čtyři a zjistil jsem, že ještě existují ty německý rytíři. Což je český řád, ale vedou se německý rytíři. No, jsou na tom Bouzově, ale oni tady mají ten Bouzov a vůbec jako tady nemají žádný ten. Ale tady Boromejky mi řekli, že jsou v Rakousku, ve Vídni a že tam je nějaký ten, jeden z nich, že je z Čech a jmenuje se Mirek Váňa. Jsem říkal, to je schoda jmen, tak jedu za ním. Tak jsem za ním i zajel.
A on, výborný chlap prostě, tak jsme tam, popili jsme moravské víno normálně a za ten večer se to dohodlo, a takže jsme měli 4 sloupy. Takže 4 sloupy jsme měli, to jsme vysekali vlastně, to jsou tyhle ty sloupy. Oni nám platili vždycky materiál a my jsme jako sekali z toho ty kameničiny. Takže už jsme měli vlastně, tohle se dělalo ze začátku, teď jsme měli ten střední díl, měli jsme vlastně ten sloup, už jsme dokončovali hlavici, měli jsme tyhle ty 4, uvnitř ten sanktuář, ale ještě je tam základ. A ten základ, to je z kamenů, je to vlastně, můžeme ještě dál, a ty kameny by stály vlastně, když si naskládáte ty kameny dohromady, to je fakt plocha velká, asi takhle, tak by stály 500 000 korun, jako jenom ten materiál. Tak já jsem si říkal, tyjo, potřebujeme sehnat 500 000 korun, tak mi napadlo, že ten mariánský sloup je vlastně první mariánský sloup v Čechách, třetí na světě. Je to vlastně v Čechách, je to taková maminka všech těch ostatních sloupů, které jsou na těch náměstí. Jsem říkal, to by ty města, kde mají ty sloupy, na tu maminku zase mohly zpátky jakoby přispět, ne? Že prostě to. Tak jsem napsal takový dopis těm městům, vytipoval jsem si asi 30 prostě měst, no a poslal jsem jim, helejte se, máte tam krásný sloup, ten sloup je tam proto, že kdysi a celý ten příběh, a kdybyste byli tak hodný a zaplatili jeden základní kámen na to. A opravdu se stalo, že nám vlastně ty města některý odpověděli, ne? Takže třeba tenhle ten věnovala Třeboň, on vždycky stál 75 000 korun vlastně, stál ten kámen i s dopravou, i s tím, a my jsme ho potom vosekali a vysekali jsme tam to Třeboň, nebo ten konkrétní město. Takže takhle jsme získali ten. No a když už jsme to takhle měli pohromadě celý, tak se začalo vyřizovat to stavební povolení, teď se to, to jsem nevyřizoval já, to vyřizovala ta společnost. No a teď se to pořád táhlo, hrozně se to táhlo. Já jsem říkal, no ale ono je to tím, že ty lidi jakoby ani ten kámen nevidějí tu práci, že oni jako, teď se o tom začalo diskutovat tak jako, že je to nějaký někde něco. Já jsem říkal, ty lidi musí vidět ten kámen, aby věděli, o čem jakoby mluví. Tak jim ten kámen jeden musíme prostě odvést tam, ať ho vidějí. Ale nebylo žádný povolení, že jo. A tak jsem prostě vzal ten jeden boženský pískovec a teďka na dalším obrázku vysekal jsem na to, jako ten kámen má 3,5 tuny, vysekal jsem na to ten mariánský sloup a na tajňačku jsme ho autem přivezli do Prahy. Můžeme ještě dál. A po válečkách jsme ho přitáhli na Staroměstský náměstí. Protože když jdete s kamenem, nepotřebujete žádný povolení, když si ho takhle táhnete sebou, že jo. A prostě, a jak jsme tam, a my jsme to tam přišli a normálně policisti nám ještě udělali jako doprovod a všichni ty, a teď se tam sešla taková skvělá parta nějakých cizinců a říkali, to je dobrá akce, takže jsme to táhli všechno, jako bylo asi 300 lidí a normálně jsme to dotáhli, můžeme dál, na Staromák až. Jenom jsme střídali, to byla hrozně zajímavý, tam se sešlo 300 lidí, kteří táhli za to mimo jiné zorganizovat a skoordinovat to. Byl velký problém, protože mi to přijelo nohu pak. A dotáhli jsme to až na to místo a tam jsme to prostě, tak to je už další, a tam na tom místě jsme to položili, ještě zpátky, pardon, a tam jsme to nechali bejt, ten kámen. A lidi u toho začali zapalovat svíčky a viděli ten kámen, což bylo fajn. No a mezi tím se vlastně jakoby vyřídilo stavební povolení, protože přišel, tohle je kovář, Petr Kozák, který začal vlastně dělat ty jednotlivý prvky kamenný, kovový. No a mezi tím se vyřídilo to celé stavební povolení a já jsem už v té době, to je zase další kapitola, jsem ještě mezi tím sekal tu vlastní sochu Panny Marie. A, no a teď ale přišel pan starosta, teda primátor Svoboda, to stavební povolení nabylo právní moci a starosta, ten primátor se mi zavolal a říká, helejte se, máte to hotový, tak to tam postavte. Ale postavte to. Mám 3 podmínky. Za prvé, udělejte to do konce mého volebního období. Za druhý, nic vám na to nedám. A za třetí, prostě, teď už si nepamatuju tu třetí podmínku, ale to nevadí.
No a tak my jsme prostě řekli, tak dobrý, tak, no, tak my jsme jako to máme připravený. A teďka, jestli můžeme dál, tak nastala taková situace, že vlastně my jsme měli stavební povolení, měli jsme ten kámen, ale město prostě nám nechtělo dát zábor, ne toho pozemku. Na tom pozemku si máte pozemek, máte stavební povolení, klidně si to tam můžete postavit. Je to. Ale nemůžete tam přijít, protože nemáte zábor toho staveniště. Ale tak jsem říkal, no to jo, tak to už je fakt na hlavu, my na tom děláme takovou dobu. Tak jsem říkal, prostě vy tam nemůžete přijet autem a složit si to. Jsem říkal, to nevadí, tak tam přijem pěšky. Takže jsem dal dohromady takovou partu, prostě naložili jsme nářadí, přijeli jsme na to staroměstské náměstí, zahájili jsme stavbu na tom pozemku, tam jsme dali oplocení, vykopali jsme tu dlažbu, zahájili jsme tu stavbu, no, lidé tam přišli, byli rádi, že už to začalo, my jsme začali a přišli policajti a zatkli nás. Já jsem řekl, jestli máme to povolení, já jsem ukázal, že ho máme, a oni nejdřív přišli ty měšťáci, řekli, to je v pohodě, tak pracujte. Pak přišli jiní a ty prostě někam volali a zjistilo se, že to. No takže nás zatkli, tak ještě jestli můžeme dál. A teď nastalo obrovský jako jednání. Ale my jsme tam pozvali památkáře, my jsme tam vzali stavební deník a udělali jsme zápis, že jsme zahájili práce na staveništi, tudíž jsme zahájili stavbu a tudíž to stavební povolení nám nepropadlo. Protože jinak, když do dvou let nezahájíte stavbu, tak vám propadne to stavební. Takže my jsme tudíž zahájili stavbu. Přišli ty policisti a tenkrát říkali, vy nemáte ale ten zábor. A slíbili nám, že když to do večera zase zpátky zadláždíme, takže přijdeme v pondělí na ten úřad, že nám dají ten zábor. Já jsem jim uvěřil a do večera jsme to zase zadláždili. Je to blbost. Ale zajímavé je, že když jsme to rozebírali, tak prostě tam bylo, já nevím, x kostek a když jsme to zadláždili, tak nám jich 6 bylo. mám je doma jako suvenýr. Takže můžeme dál. No a my jsme tenkrát, prostě já jsem přišel to pondělí na ten stavební úřad, a prostě ty se mi tam vysmáli a žádný jako zábor nám nedali, že se to musí ještě znova schvalovat. Ten zábor, že se musí schvalovat. Já jsem říkal, to není možný. Tak jsem začal chodit za těma úřadama, za těma hlavně politikama, že to, ať teda jako, ať vědí o tom, o čem vlastně mluvějí, o čem jakoby rozhodujou. No a oni to pořád nechtěli pochopit. Já jsem říkal, jediný, jak to pochopí, je, že musí to, co jsme udělali, to už bylo za 20 let práce, že to musí vidět. Ten kámen musí vidět, jinak prostě oni nevědí, o čem mluvějí. No a tak jsem říkal kámošům, hele, přivezem to do Prahy. On říkal, kluci říkali, možná nevíš, že to má 220 tun, že jo? Na Staromáku tě vyhodili s první kostkou, tak jak to tam přivez? Tak jsem říkal, tak jsem přemýšlel, a jsem říkal, tyjo, tak je květen, vždycky v květnu jsme na tom dělali, to je jako mariánský měsíc, to určitě dobře dopadne. A napadlo mi, že to přivezem lodí. Protože lodí vlastně můžete přivez do Prahy cokoliv, aniž byste to museli vykládat a nepotřebujete žádný vjezd na lodi. Takže jsme to prostě zorganizovali, můžeme dál. Z toho podzemí já jsem vlastně scháněl jsem, jeden týden jenom, jsem scháněl loď, která by to uvezla a sehnal jsem remorker, na kterým se vozí písek, který byl vlastně ze Staré Boleslavy a to byl taky jako zázrak, tenhle ten člověk. A tak my jsme prostě řekli, dobře, měli jsme to v Josefově, vyvozili jsme všechny prostě ty kameny a že to kamionama odvezeme do té Staré Boleslavy. Bylo to tenkrát, zrovna byl nějaký, bylo to na konci května a Hinek mi říkal, to jsem zvědavej, jestli seženeš do neděle, to bylo v neděli, v pátek jsme to vlastně začali vyndat, jestli seženeš 3 kamiony, který to odvezou. To je blbost, to neseženeš 3 kamiony. Já jsem říkal, ne, já seženu do pondělka 3 kamiony. A zjistilo se, že
V pondělí, v ten den, to je, teď nevím, jaký je to svátek, je v Německu svátek, kdy kamiony nesmějí jezdit. A ty kamionisti všichni čekají v Čechách a nikam nejezdějí. Takže normálně říkají, tak mám to tam odvezem, tak se jenom v pondělí nikam nemůžeme jet. Takže v pondělí přijeli krásný tři kamiony, my jsme to tam naložili, můžeme dál. Je to zajímavé, že je to vlastně tři kamiony, máte to 200 kusů, když to na palety spočítáte, tak máte jenom 10 minut na to, abyste to jako byli schopni naložit během jednoho dne. Jo, že to je. Takže jsme tam, všechno jsme to naložili do ty kamiony, tam jsme si objednali jeřáb a všechno jsme to naskládali na tu loď. To byl hrozně hezký zážitek, to já musím říct. Protože my jsme tam přišli do Staré Boleslavy, tam je páter Libor Bulín, já nevím, jestli ho znáte, já jsem jednou pro něj dělal nějakou kapli a on tam přišel kolem a říká, je, tak to je krásný, že ten Mariánský sloup jede tady kolem. A já jsem říkal, páter, a to by bylo hezký, že už jsme ve Staré Boleslavi a ten celý Mariánský sloup je dělaný kvůli tomu obrázku a ten obrázek je namalovaný Paládium země český. Já jsem říkal, to by bylo hezký, kdybychom se večer mohli jako kouknout na to Paládium. Když už tam, my jsme tam spali, že jo, spali jsme tam tam jsme se viděli spacáky, jak jsme říkali, tak to by bylo hezký, kdyby jako jsme se večer, až to všechno přeložíme. No a když jsme to dodělávali, tak páter Libor Bulín přišel s Paládiem za náma na tu loď. A normálně tam se prošel po té lodi, ještě mi říká, podrž mi to, ať nám to neupadne, ty Vltavy tady, nebo do Labet. Takže to bylo jako setkání v tom příběhu, byly takový velice jako... Já jsem pochopil, že to není náš příběh, který my bychom si vycucali z prstu. Já jsem pochopil, že je to, že my jsme, jako, že je to krásný příběh, který se uskutečňuje a my vlastně můžeme být u toho, což je takovej hezký pro nás bonus. Tak můžeme dál. No a my jsme to vlastně celý jsme to přeložili na tu. Tadyhle to, ještě jsem tam dal sochu, ale to je sádrový odlitek té sochy, podle kterého jsem pracoval. A vypluli jsme do Prahy. Tenkrát bylo hrozný vedro. Musím se polejvat, že nám pekli, připíkali se tam nohy k tomu. No a jeli jsme do Prahy, přijeli jsme a zakotvili jsme u Karlova mostu. Tam vlastně má svoje vlastní to parkoviště pan Bergman. Tam jsme to celý vlastně, to ještě zpátky jednu, tam jsme to celý zakotvili. No a já jsem tam zval všechny ty, co o tom rozhodujou, ať se na to přijdou podívat. Tady jsou ty kameny těch jednotlivých měst, tam je vlastně, a ještě jsem tam dosekával tu hlavici. A všichni ty, je fakt, že tam spoustu lidí tam přišlo a třeba pan Nachr, což je takový menší chlap, on je tam na magistrátu za ANO a on, já jsem vždycky, když tam přišli, jak jsem jim o tom vyprávěl, když měli jako chuť tam přijít vůbec. A říkal, můžete si zkusit seknout do té hlavice, trošku si to tam posekat něco nebo to. A pan Machr to vzal a mu to celkem šlo. Jsem říkal, vidíte, když vás ta politika nějak nebude živit, tak může, jako kameník byste se možná uživil, můžete klidně přijít a něco dělat pořádnýho. Ale pak bylo zajímavé, že vlastně to hodně lidí jako opravdu oslovilo, když to viděli. Třeba ten pan Nachr předtím říkal, hejte se, já jsem vůbec nevěděl, co to je, no ale tak, to tady takhle máte, tak já jsem pro, proč bych byl proti, že jo? No a tak to takhle fungovalo a my vlastně bylo potom hlasování, já to zkrátím, který byl v lednu a na tom hlasování ten magistrát to konečně odhlasoval, že nám dali to, ten zábor a my jsme mohli začít. Takže jsme potom, tohle to je štěstí plavby,
Jo, ještě předtím tam byl takový malej ten, že právě my jsme to přivezli do té Prahy, v září vlastně o tom hlasovalo se poprvé a tam na tom hlasování to bylo nerozhodně. Tak jsme udělali ještě to, že jsme přinesli nějaký ty kamenický vlastně jakoby prvky ukázat na Staroměstský náměstí. No, bylo to zamotaný, protože tam přijeli policisti a zase nám řekli, že tam nemáme co dělat, ale někdo nám řekl, helejte se, to je petiční stánek, ten vy vlastně jako nemůžete, policisté nemůžou zrušit. Ale v petici, tak jsme ho tam nechali, ať se tam lidi můžou přijít kouknout a ať jako k tomu hlasování podepisují tu petici. Jenže ten petiční stánek musíte obývat neustále 24 hodin a když odejdete, tak už se končí, takže oni to... Tak jsme tam byli týden a spali jsme v tom stánku, ale nesmíte spát, můžete pouze sedět. Takže jsme se střídali, ale to je hrozně bylo zajímavé, jako na Staroměstském náměstí, jak nocovat, kdy tam chodilo spoustu lidí a bylo to dobrý, no. No a potom nastalo to hlasování, bylo to odhlasované, můžeme dál, aby jsme to stihli a my jsme stánek zbalili. To jsou moje děti, tak spali tam. Pak jsme to rozebrali, odnosili. No, můžeme dál. Mezitím jsme s Tomášem dodělali tu hlavici na lodi. Pak už přišla zima. To už bylo horší tam dělat. No a hlavice je hotová a my jsme v lednu, kdy se to odhlasovalo, tak jsme celou tuhle tu loď vlastně odvezli do Radotína, do Radotínního přístavu, tam jsme všechno vyložili, odvezli jsme to ke mně do ateliéru a teď v lednu slavnostní výkop na stejném místě a začalo vlastně stavba. Teď už naopak vlastně ty, co nám tenkrát odvezli ten kámen, tak teď naopak nám už ten plot oni postavili. To bylo hezký. No a pracovalo se, vlastně nejdřív se musela skrýt celá ta zemina. Pod tou zeminou, když se to skrylo, tak tam jsou ty původní základy. My jsme nedělali nový základy, je to vlastně na těch původních základech. Ty se museli vlastně očistit. Archeologicky můžeme dál, to jsou ty původní základy, kde jsou i fragmenty jednotlivých vlastně kamenů, ty základy jsou vlastně poskládaný kameny prolitý vápenou maltou, to není betonovaný. Na to se vlastně udělala, na to se udělal, archeologové to zdokumentovali, na to se udělala geotextilie, na to se vybetonoval nový základ, protože ten původní vlastně terén mezi tím narostl o 40 cm. Celý to náměstí se vlastně zvedlo o 40 cm, takže to je ta základová deska. A pak se vlastně udělal jakoby střed toho sloupu. No a v tuhle chvíli bylo hrozně zajímavé, že přišel covid a prostě... Všichni byli úplně jako zalezlí, ale my jsme chodili do práce furt a nebyl tam nikdo, jeden čas tam byl jenom jeden policista a holuby a my. A prostě furt jsme dělali, můžeme dál. No a postupně vlastně, tohle je ten základ, tak jsme nejdřív osadili, to schodiště jsme začali osazovat. Tohle teďka v době covidu přišel tam pan kardinál Duka nám požehnat, což bylo hrozně hezký, že v té době vlastně bylo to něco podobné, jako jsme byli v té Indii, no, byli jsme na tom. Já jsem si nikdy nedokázal představit, jak to vlastně technicky bude, protože ve skutečnosti každý má tu svoji dílnu a musí dělat ty svoje práce. A tohle bylo, že my jsme vlastně od května až do dalšího května přestali dělat svoji práci a dělali jsme na tom. A teď jako jsme nevěděli, jak to s náma dopadne. A ještě přišel ten covid. Takže jsme, no ale prostě to všechno dopadlo skvěle. Právě díky tomu, že přišel covid vlastně, protože... My jsme, jinak bychom možná tu svoji práci museli taky třeba odsunout, jo, nebo já nevím, no. Takže jsme pracovali dál,
a jako já v rouškách. Dělal se vlastně ty kamenické práce, což je většinou manipulace prostě s těma kamenama, pak se postaví se první ten kámen, tohle to je u mě, ten další obrázek, tohle je vlastně u mě jako v dílně na pozemku, kde jsme vyložili všechny ty kameny a tam se vždycky tadyhle jeden pán nám, všichni nám něco věnovali, tady ten pán nám třeba věnoval dopravu, říká, hejte se, nechcete něco vozit, tak on říká, jo, tak nám každý den vlastně naložil 3 palety těch kusů, odvezl to na Staroměstský náměstí, tam to složil rukou a my jsme za ten den osadili ty 3 palety a druhý den zase, takhle vlastně jsme tam dělali 3 měsíce. Tohle jsou už vlastně ty jednotlivý kameny těch měst, ten základ, který se postavili tady doprostřed, Zábřeh na Moravě. Třeboň, Moutnice, tak je tam Hořice, město, kde jsem studoval. No a my jsme ještě museli udělat to, že vlastně na tom pozemku, který já mám, tak tam jsme tenhle ten střední díl, který jsme, my jsme to vysekali podle plánu, ale my jsme ho museli celý vlastně v tu dobu tam osadit, dodělat všechny ty spoje, očíslovat to, pak to celý zase rozebrat a pak to tam sestavovat, protože to by na tom Staroměstském náměstí vlastně jakoby nešlo udělat. Takže jsme dělali na Staroměstském náměstí ještě tady. To je právě ten vlastní střed. Tam se musí vysekat vlastně tyhle ty kapci, aby se to spasovalo. Jde to udělat, ten sloup můžete postavit jednou, protože jakmile to spasujete, tak už to, když to zčepujete, tak byste to volámali. Ale proto jsme si to museli jako všechno připravit, aby až už se to nám zčepuje, tak aby to bylo definitivní. Mimo jiné ty roušky jsou výborný, protože kameníci mají, když nemají nic na puse, jak mají silikózu, že jo? Takže tyhle roušky to bylo skvělý. Já jsem zvyklý dělat jako s respirátorem, ale ono, když děláte s respirátorem celý den, tak se dusíte úplně různým způsobem. Takže to je ten střed, ten jsme tam vlastně potom spasovali. Pan Šveska nám zapůjčil ten jeřáb, každý nám něco věnoval, to bylo fakt úžasný, všichni nám, pan Šveska věnoval jeřáb, on nám ho nedal, ale přijel tam a byl tam týden. Tohle je vlastně montáž toho středního dílu, právě toho sanktuáře, to je takový sandwich, tam je tato žulová deska a na tom je pak ještě jedna deska z Božanovského pískovce a to je potom spojený jako takovej fundament, na kterým je potom ten vlastní sloup. Každý ten kámen vlastně musíte uvázat, teď ho musíte ale taky odvázat, když ho tam dáte. Takže my jsme to osazovali, takzvaně se to osazuje na krepny. To je vlastně taková jako hmoždinka kamenická, která už je to strašně starý vynález. Je to vlastně obyčejný železo, který je konický, jak to má ty dva klínky a nahoře je oko. Akorát, že tato hmoždinka, tak ta je pro bezpečnost práce, jako je absolutně neskoloudovatelná. To je věc, kterou vymysleli ve středověku. A dneska už to žádný nikdo to neviděl, ale je to jediná věc, kterým to můžete udělat, protože to vlastně vemete jako na poutko a posadíte to tam, můžeme klidně dál. Tak to je, můžeme dál. Ano, pak vlastně se to osazuje, se to všechno jako na trny. Mezitím vždycky přišla nějaká překvapivá návštěva,
třeba to byl celý řád františkánů a oni měli v Praze zrovna nějaký zasedání a my jsme tam jsme tam pracovali a najednou kolem nás všude hnědo. Jsem říkal, to tady přišli nějaký lidi úplně v nových montérkách. A oni, františkáni, celá komplet, celá česká sestava se tam přišli kouknout. A tak se mi to všechno vyprávěli, vysvětlovali a oni pak chlapi je zaspívali k tomu mariánskou píseň, což bylo strašně milý. Jako. Tak můžeme dál. Tohle je vlastně obrázek, který je na Staroměstském náměstí, na tom místě, kde ten původní obrázek opravdu v té době, kdy se Praha bránila těm Švédům, tak ten obrázek tam dali na tenhle ten barák a vlastně ty ženy a děti se modlili za záchranu Prahy k tomu obrázku a na tom místě je teďka takováhle jako připomínka. Střední díl, to jsme museli tam vysekat ten nápis ještě. Tohle to bylo jako už potom vrchol největší, kdy vlastně se osazoval ten střední díl. Jo, určitě. Děkuji. Jdeme dál. No a pak přišel den D, kdy bylo potřeba vlastně osadit na závěr sloup, hlavici a sochu Panny Marie. Sloup byl u Boromejek, tam se musel demontovat, což bylo velice složitý, protože ten sloup tam byl na sucho, na čepu a vy ho vlastně musíte jako zvednout z toho čepu kolmo nahoru, ale nebyly peníze na to jako postavit tam velký lešení a navázání. No takže jsme zorganizovali takovou den D, kdy jsme to uvázali, takže jsme se přivázali na ten hák a ze horolezeckých sedáků jsme tam vlastně navlíkli ty smyčky s bráchou proti sobě a zvedlo se to a tím, jak se vlastně to zvedalo i s náma, tak se zatáhly ty smyčky, ale máte to jako na první pokus, protože nesmí to být na šikmo, jinak to dole nevyndáte z toho trnu. A to se povedlo, tak můžeme dál. No a pak vlastně jsme museli demontovat tu sochu, která tam čekala mezi tím u Týnského chrámu, což bylo zajímavé, tam přišlo tam spoustu lidí, jsme říkali, v 10 to bude a v 10 jsme sochu nadzvedli, jestli jsme měli jde sundat, protože tady byl trn, který byl vlastně taky jako na sucho, aby se pak dala sundat, ale ta malta se tam dostala mezi to, takže my jsme to zvedli jenom trochu a tam se to zakouslo, nešlo to sundat, tak my jsme to museli vlastně uříznout jako tam nahoře, jsme museli pilkou přeřezat ten čep, tím se to protáhlo asi o 3/4 hodiny, tak to byla taková... No, pak se socha se vlastně potom převezla od, můžeme, na Staroměstský náměstí, kde jsme ji, tam jde o to vázání té sochy, takže ji musíte, na převoz ji musíte položit, pak ji musíte zase postavit, musíte ji přesně vlastně vyštelovat. No a teď nastala chvilka, že my jsme vlastně osadili sloup, osadili jsme tu hlavici, teď se převážela ta socha. Takže tohle je osazování toho sloupu, tam, ten sloup je tam vlastně na jednom trnu, jenom když vylezete nahoru úplně na ten mariánský sloup a strčíte do něj, jak má výky 20 cm ta stavba, což je ale vlastně to, co tu stavbu drží, protože kdyby to bylo všechno pevně spojené, tady to se spojuje olovem, kdyby to bylo celý jakoby tvrdý, tak když do toho bude foukat vítr, tak se to bude vlastně hýbat celý, než to takhle, že to je mnoho dílů, mezi tím jsou ty, tak on se jakoby vlní a tím vyrovnává vlastně, to dělá každá taková stavba. Takže jsme osadili sloup a... No a v tuhle chvíli, kdy pak vlastně jsme tam měli plošinu, protože jsme neměli
ani nebyl čas jako postavit lešení až nahoru, bylo by to spoustu finančních prostředků, které jsme ještě k tomu neměli. Tak to projedeme rychle, tak jenom jestli můžeme. No takže výsledek byl ten, jeďte dál, že jsme osadili sochu tím způsobem, nejdřív hlavici, tu jsme tam odvázali z toho, no a pak sochu a teď někdo ji musí odvázat vepředu, někdo zezadu, tak já jsem se přivázal k té soše, což je takové jako, ale dělali to i starí sochaři, když se v gotice osazoval, třeba Petr Pardajs, když osazoval sochy, tak podle legendy on se také přivázal k té soše a nechal se zvednout s tou sochou, protože je to, že tu sochu člověk jako, jak jsem říkal na začátku té přednášky, vlastně žijete proto, aby jste to mohl udělat a žijete jako zcela naplno, že to je, že to přijímáte přesně celý. Takže jsem se tam taky nechal zvednout, no. Trošku mi potom bezpečáci říkali, že to nemělo být. Tak mi chtěli sebrat papíry horolezecký a pokud to činilo 30 000. Ale pak se zjistilo, že v papírech není napsáno, že nesmíte, ale neměl byste se uvázat na hák. A když tam není žádný jiný lešení, tak můžete. Takže to dobře dopadlo. No a dneska je tam vlastně takhle socha, takže za těch posledních minut vám jenom bych chtěl říct, že z toho mám velkou radost, tohohle toho celého příběhu. Chtěl jsem vám toho říct ještě spoustu, protože jsem zažil ještě spoustu dalších kamenických zajímavých věcí a ve svém životě to beru tak, že jsem dělal jsem jednou sochu pod vodou, která je 30 metrů pod vodou Slapské přehrady, tak to je socha pod vodou, pak jsem dělal sochu na ostrov Vis, tak to je socha na ostrově, pak jsem dělal sochu na skále a tohle jsem dělal sochu na náměstí. A tuhle tu sochu, kterou je na náměstí, asi bylo nejsložitější, protože až do dnešního dne to trvalo 28 let letošního roku. Ještě jenom v rychlosti to tam doprohlídněte, tak vlastně v letošním roce ještě došlo to, že se nám podařilo dosekat i teď vlastně byl hotovej Mariánský sloup a tady chyběly 4 sochy andělů, což kdyby to sekal jeden sochař, tak to bude 8 let, takže se to rozdělilo mezi vlastně 4 sochaře, ale to se podařilo, že po roce práce já jsem dokončil jednoho anděla, pak ještě Jirka Kačer a Petr Siegel. A takhle vlastně, jak tam původně ty andělé byly, můžeme dál, tak tohle to je zinkem, to je ta socha, jak jsem na ní začal pracovat nahrubo, podle odlitku toho původního fragmentu, který se zachoval. A ta socha je krásná a vyjadřuje vlastně to, můžete to klidně takhle dojet, tohle je socha od Berniniho v Itálii, kterou se Bendel inspiroval. A ta socha je to vlastně dvojice, je to anděl a ďábel a je ten Bendel, kterýho já dobře znám, tak jsem přišel na to, jak on to myslel. Ta socha je z jednoho kusu kamene, je to personifikace toho, co všichni my máme v sobě. To není příběh dvou, někoho, kdo je dobrý a někoho je špatný, ale je to příběh o nás, že každý v sobě máme i toho anděla, i toho ďábla a důležitý je, aby v tom životě, aby my jsme dokázali to, že ten anděl je nahoře a to zlo, že držíme my v sobě dole, aby prostě jsme působili jako ty anděle. Ale anděle nejsme, máme v sobě vlastně tenhle ten příběh a ten anděl, můžeme dál ještě, tak ten má vlastně jako atribut, má klíč. A ten klíč symbolizuje to, že vlastně ten, kdo v sobě to zlo uzavře na řetěz, a ten klíč není dolů, ale nahoru. A je to to, že ten, kdo to dokáže, si otevírá cestu do nebe. Takže to je vlastně symbolika toho anděla. Takže teď je to takhle hotový a teď dělám další projekt. Další Tak vám moc krát vám děkuji a další projekt bude socha na konec světa. A víte, kde je konec světa? Je, nevím kdo, ale jeden z vás tam byl už. Prosím?
ještě dál? Ještě dál, z konec světa ještě dál. To je... No, ještě dál, už je to skoro... Ještě dál. Je to na, bude to na Antarktidě, na ostrově Nelson. Bude to první socha na tomto kontinentě a bude to socha na základně pana Pavlíčka, český základně, a někdo z vás tam byl? Že tady není. Takže ta socha, tak se přijďte kouknout na vernisáž, bude to příští rok a bude to socha svatého Nepomuckého, patrona všech lodníků a všech, kdo se plaví po moři, a bude to sousoší, část bude na konci světa, část bude v Čechách. Tak se třeba uvidíme. Tak těšilo mě, mějte se krásně. Děkuji. Jo, děkuji. Děkuji a děkuji vám, že, jako skautům, že jste mě pozvali, protože já jsem 20 let vedl oddíl Tuláci v Řevnicích a ten oddíl vlastně byl taky, on byl úplně volnej, byl to spíš temský oddíl, ale vyvinul se z toho i jeden skautský oddíl taky, takže tomu dobře rozumím. Můžu se zeptat? Ano, ano. Co byste řekl Frantovi Sauerovi? Frantu Sauer... Kdyby přišel tady těma dveřma s partou, co byste mu řekl? Frantovi Sauerovi a všem třem odpůrcům Mariánského sloupu bych poděkoval a řekl bych jim, že je mám velmi rád. Je to divný, jo, ale je to tak. Všichni ty, kdo byli proti, tak si jich velice cením, protože oni v tom příběhu byli ty, který ten příběh drželi v té čistotě. Kdyby to nebylo, kdyby nebyli ty odpůrci, tak dávno by přišel nějaký sponzor, dal by na to 5 milionů a řekl, postavte to. Ale protože nikdo takový nepřišel, tak díky tomu my jsme na to nic nedostali a díky tomu my jsme mohli zažít takový krásný příběh. A ten Mariánský sloup díky tomu zůstal jakoby v čistotě. To nezůst, tam žádný peníze vlastně jakoby nehrály roli a všechno, co ty lidi dělali, dělali z toho důvodu, že to chtěli udělat, že to chtěli podpořit, a ten celý vlastně jako odměna bylo prožití toho příběhu. Takže i Frantovi Saurovi si myslím, že kdyby přišel, tak bych mu řekl, já si myslím totiž, že Franta Sauer tím, že se to postavilo nakonec, že bude mít, že má taky radost. Že to prostě dobře dopadlo i s ním. No, že to je. No, tak to je. Já se něco mluvám, že musím učit tady před dalšou.